Dnes se spolu vydáme na Slovensko a budeme si povídat o Františku Téglerovi, který již v 17 letech brutálním způsobem zavraždil 12-letého chlapce. Byl sice za to uvězněn, ale po 11 letech v roce 1979 úplně zbytečně zavraždil svého kolegu z práce jen kvůli tomu, že se chtěl dostat k jeho penězům. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli. Zase se přesuneme na Slovensko a podíváme se na dalšího ze slovenských vrahů. Možná jste už o Františku Téglerovi někdy slyšeli. Je to taková, nechci říct úplně moc známá kauza, ale rozhodně není nijak extra zapadnutá. Téglerovi se věnovala i Česká televize, když vytvářela jeden díl z jejich série největších slovenských kriminálních případů a byl to jeden z mých zdrojů informací. Takže začneme pěkně od začátku. František Tégler se narodil 29. března v roce 1952 ve slovenské obci Dolní Kubín a úplně celý život tam prakticky žil, protože se nikam jinam nepřestěhoval, takže místo bude Dolní Kubín po celý jeho život. Jeho rodina původně pocházela z Rumunska, předpokládám, že to bude hodně podobné jako s rodinou Rudolfových, když to byli etničtí Slováci v tomto případě, kteří tady bydleli na území Rumunska, ale poté se přestěhovali zpátky na Slovensko. Rodina to byla velmi slušná. Otec byl požárník a matka byla v domácnosti s jejich 7 dětmi. František byl druhý nejmladší z dětí a už od mládí s ním byl trošku potíž. Byl to velmi agresivní jedinec, který neposlouchal, škole se nevěnoval, několikrát propadl, nakonec vychodil pouze 5 tříd základní školy, ale vyučil se krejčím. Už od mládí měl nejen problém s autoritami, měl problém s tím trošičku poslouchat, byl poměrně takový agresivní, výbušný, neměl moc kamarádů a lidé se mu víceméně trošičku vyhýbali, právě protože bylo velmi jednoduché ho naštvat až tak, že by na vás zaútočil. A nechcete asi úplně moc se přátelit s někým takovým podobným. Nutno dodat, že za celý život František neholdoval alkoholu ani žádným jiným drogám, což je trošičku odlišné od spousty jiných vrahů, o kterých jsem již mluvila. Zaměstnání si ovšem nakonec našel. 2 roky pracoval jako závozník v ČSAD v Dolním Kubíně, také pracoval jako ošetřovatel ovcí v družstvě v Pucově. Nicméně kolem 16. roku tak se stala událost, která mu překopala celý jeho život. A to opravdu zbytečný útok a následná bohužel i vražda 12-letého místního chlapce. Byl březnový podvečer v roce 1968 a František se pohyboval po Dolním Kubíně, kouřil cigarety a víceméně se poflakoval bez zjevného cíle. Dříve toho dne tak potkal 3 mladší kluky, kteří se rozhodli v okolí, tam na polích a kolem lesu, právě v okolí obce, hrát si s luky, které si vyrobili sami. Kluky potkal dříve toho dne, když si právě nesli ty luky a chystali se jít si hrát. A když se tak potuloval kolem okolí obce, tak na ně narazil i večer. Bylo kolem před 6 hodinou, bych tak řekla. A tak se k ním přidal, i přesto, že byl o něco starší než oni. Chvíli je pozoroval, jak si prostě hrají, střílí z luku, mají svoje vyrobené šípy prostě z klacku, hrají si jako klasický vesnický kluci. Byli to 2 bratři a ještě jejich kamarád, 12-letý. Četla jsem jméno Martin. Nedohledala jsem ji častěji, takže budu pracovat s tím jménem Martin. Bratři se rozhodli, že musí už na večeři, bylo kolem 6. hodiny, takže se rozloučili s Martinem. Martinovi se ještě úplně moc domů nechtělo. Stejně tak jako Františkovi. Zůstal tady ještě chvíli s Františkem, pokračovali spolu ve střílení šípů z luku. Později tak se spolu tak jenom povídali a František navrhl Martinovi, že jestli chce, takže v lese má special skrýš, ve které má další šípy, které by mu mohly pomoct Martinovi, aby se trošičku zlepšil v tom střílení. Martin souhlasil, takže se spolu pomalu vydali do místního lesíku, kde ho tady František vedl k dutému stromu, ve kterém měl mít schované ty šípy. Údajně František během té cesty lesem, kdy
se víceméně tak jako jenom potloukali a nic moc ani se spolu nebavili, tak najednou začal pociťovat vzrušení. Samotného ho to trošičku překvapilo, protože dostal i erekci a nevěděl, co s tím má dělat. A prý byl zmatený sám a rozhodl se v té chvíli, že si to sexuální napětí, které se v něm budovalo, vybije na Martinovi. Mezitím došli k té údajné skrýši šípů, kde nicméně nebyly žádné šípy, ale byl tam provaz. Ten provaz Martin vzal, a chvilku si s ním tam hrál v lese, a kde se vzal provaz v lese, protože to byla moje první otázka, když jsem to zjistila, byl to Františkův provaz a ten provaz tam byl už několik dní. Od té doby, co měl poměrně velkou hádku se svou matkou, která mu vyčítala, že nic moc nedělá, že jenom kouří a že prostě není úplně podle jejího standardu, a on byl natolik z toho špatný, že se prostě rozhodl, že se v tomhle se oběsí. Takže si vzal ten provaz, došel si k tomu stromu za účelem toho, že spáchá sebevraždu, ale nějak se mu to později trošku rozleželo a navíc se s tou matkou i usmířili, takže se rozhodl, že teda spáchat sebevraždu nebude. Vrátil se domů a ten provaz nechal v tom stromě. Takže tak se dostal ten provaz do lesa. Chlapec si tedy hraje s tím provazem a František začíná tak jakoby vnitřně bojovat s tím, že je sexuálně zrušený a neví, co s tím má dělat. Jak jsem zmínila, bohužel se tedy rozhodl, že využije Martina na to, aby se uspokojil, tedy mu nakázal, aby se svlékl. Chlapec byl sice, předpokládám, hodně zmatený, ale udělal to. Následně František ubohého chlapce znásilnil a poté, aby se zbavil svědka, protože opravdu nepotřeboval, aby ho ten chlapec udal, aby měl potom František ještě větší problémy, než má, tak se rozhodl ubohého chlapce zbavit. Využil tedy toho provazu, který už měli u sebe, postavil chlapce na pařez, uvázal druhý konec provazu ke stromu, smyčku dal tomu chlapci kolem krku, podkopl ten pařez a tím ho zabil. Tělo nechal viset na stromě a odešel směrem domů. Mezitím samozřejmě rodina začala malého chlapce hledat. Nevrátil se večer domů a ptali se jeho kamarádů, se kterými odešel z domu, kde by se mohl nacházet. Ti bratři řekli matce, že ho naposledy viděli s Františkem, takže matka malého chlapce večer navštívila Téglerovi, zaklepala a zeptala se, zdali František neví, kde by mohl její syn být. František odvětil, že ano, že si spolu sice hráli v lese a bavili se, ale rozešli se potom domů, on odešel domů a Martin se vydal jinou cestou ke svému domovu od té doby, že ho neviděl. Samozřejmě tohleto rodičům nestačilo, takže ještě toho večera a té noci tak se sbírali zbytek své rodiny a i místní a snažili se v tom lese, kde naposledy byl viděn Martin, najít jeho tělo. Dokonce jí prým pomáhal i František, který je ale záměrně vedl na opačnou stranu lesa, aby samozřejmě to tělo nemohli najít. Takže noční hledání po malé Martinovi bylo neúspěšné. I hned ráno, kdy byla povolána i policie a za pomocí rojnice, tak opravdu prošli pořádně ten celý les, tak tělo ubohého chlapce našli, identifikovali ho, odvezli na patologii a začalo vyšetřování. Chlapec byl nevlastním synem místního okresního funkcionáře, takže samozřejmě, že každé hledání, pátrání a vyšetřování ztraceného dítěte se dělá poctivě, ale dokážete si představit, že pokud v tom hraje roli určitá osoba určitého společenského postavení, tak to je ještě o něco rychleji. Takže netrvalo moc dlouho a policie zaklepala na dveře Téglerových a chtěla si vyslechnout, co si o tom všem myslí František, protože byl nejenom svědkem a posledním člověkem, se kterým chlapce viděli, ale byl, buďme úplně upřímní, už od začátku podezřelý. František ani moc dlouho nezapíral, údajně se psychicky zhroutil, chvíli brečel, chvíli nadával, chvíli dokonce snad i policistům vyhrožoval, že měl takové návaly agresivity nebo paniky a pak zase spíše plakal a podobně, ale přiznal se, že tenhle ten brutální čin spáchal, takže byl obžalován a stanul před soudem.
Kvůli jeho nízkému věku byl považován za nezletilého, bylo mu necelých 17 let, byl odsouzen k odnětí svobody na 7 let a nastoupil do vězení. Bohužel dost často jsem o tom i četla, že čím mladší lidi stráví v tom vězeňském systému nějaký čas, samozřejmě už tomu mají určité predispozice, ale hodně často vůbec tohle to nepomáhá na nějakou rehabilitaci, aby se mohl vrátit do společnosti, a spousta těchto mladých vězňů, kteří jsou potom propuštěni, se po určité době vrátí k nějaké kriminální činnosti. Bohužel tohle to se stalo i s Františkem Téglerem. Abych byla úplně přesná, on ani nečekal, než ho vůbec z té věznice pustí, protože už během jeho pobytu za mřížemi dělal problémy, rval se se svými spoluvězni. Jednoho vězně dokonce zranil natolik, že za to dostal dalších 9 měsíců odnětí svobody, a obecně byl známý v tom vězení jako prostě rváč. Součástí trestu Františka Téglera bylo nejenom 7 let odnětí svobody, tedy dohromady 7 let a 9 měsíců odnětí svobody ve vězení, ale následná 18-měsíční ochranná léčba, kdy dostával injekce, které ho měly sklidňovat a měly pokud možno potlačovat nějaké ty sexuální pudy. Tégler, troufnu si říct, dodržoval tu léčbu poměrně poctivě. Chodil na všechna očkování, když mu řekli, že těmi látkami, které dostává, alkohol vůbec nefunguje moc dobře, tak vůbec nepil, vůbec mu alkohol nechutnal, takže v tomhletom byl docela poctivý. František tedy navenek vypadal jako někdo, kdo se chce vrátit do společnosti a kdo si chce dát svůj život do pořádku. Dokonce mu bylo nabídnuto zaměstnání v tom stejném družstvě v Pucově, kde dříve dělal toho ošetřovatele ovcí, kde i nastoupil a pracoval. On totiž potřeboval peníze poměrně dost. Samozřejmě, že nevydělával nějaké velké jmění. Mezi tím, co byl ve vězení, tak jeho otec zemřel a žila už jenom jeho matka, která měla poměrně dost dluhů. Bydlel tady v domě se svou matkou, pomáhal jí právě finančně, a to takovým způsobem, že prakticky úplně všechny peníze, které vydělal v tom družstvě, tak rovnou dal matce, která z toho platila ty dluhy a také mu z toho jakoby dávala určité kapesné, většinou na cigarety a na takové velmi základní potřeby. Nebyl to tedy žádný člověk, který by si mohl vyskakovat, a i potom, jak později sám uvedl, peněz opravdu neměl nazbyt a dokonce i dost často mu ta výplata ani nestačila a musel si půjčovat od svých kolegů peníze, aby vůbec vyžil. Navenek velmi tichý, ne úplně moc komunikativní, člověk, který se vyhýbá ostatním. Lidé v obci nebyli úplně nadšení, že se jim vrátil vrah do obce a že mezi nimi žije, ale František, buďme úplně objektivní, nedělal žádné problémy, nechodil do hospody, už se ani nerval, byl prostě opravdu takový jenom nechte mě žít, já vás nechám žít také. Jeho kolegové v práci věděli, jakou má minulost, ale snažili se s ním bavit tak jakoby celkem normálně, nedělali rozdíly. I z jeden z jeho starších kolegů, který k němu měl možná až nejblíž, se jmenoval Jan Kaco. Byl to jeden z těch starších kolegů, také pracoval v družstvě a spolu se svou manželkou se k Františkovi chovali poměrně dobře. U několikát ho dokonce i pohostil u nich doma, byl u nich na návštěvě, a i manželka pana Kaca říkala, že nebyl žádný problematický ten chlapec, že opravdu nepil, že nikdy ho neviděla, že by si dal, že ani jedno pivo, že nedopil. Byl takový opravdu tichý, ne úplně komunikativní, ale neviděla v něm žádného hrozného vraha nebo někoho, kdo by mohl z ničeho nic prostě někomu ublížit. František si tedy žije, snaží se vyžít, snaží se platit dluhy své matky, ale peněz nemá úplně nazbyt. A i když nedělá v kolektivu žádný problém, bohužel stalo se 10. března v roce 1979, kdy v poledne seděl se svými kolegy na šatně nebo tak jakby na jídelně, právě v tom družstvě obědvali či svačili, bavili se, měli prostě polední pauzu. Františka napadlo, a to přišlo zvláštní celkem asi všem, nabídnul ostatním, že je trošičku chladno, je začátek března, jestli by si nechtěli koupit flašku, jo, sedmičku nějakého alkoholu a podělit se o ní, že by se na ní složili, každý by dal prostě pár drobných a dohromady by zaplatili flašku.
Což mě přišlo takové zvláštní, a nejsem jediná, komu to přišlo zvláštní, vzhledem k tomu, že František úplně neholdoval alkoholu, po těch injekcích, co dostával, tak mu to opravdu nedělalo dobře a ani sám o sobě k tomu neměl moc vztah. Ale ten den byl asi trošičku jiný. Kolegové souhlasili, protože bylo trošku chladno a přece jen, když pracujete ve družstvě, pracujete samozřejmě venku. Takže si říkali, že se trošičku ohřejí tím, že si koupí vodku. Shodou náhod měl jeden z kolegů, jeden z inženýrů, narozeniny kolem ten týden, ale protože byl zrovna na dovolené, tak zakoupená láhev vodky, která zůstala u jiné kolegyně, tak mu nemohla být předána, protože byl pryč, nebyl v tom družstvě. Takže František se na to vzpomněl a řekl si, že vlastně ani nemusí chodit do žádného obchodu nebo někam, že můžou rovnou požádat jí, že by si to od ní odkoupili. Všichni souhlasili a začali se skládat na tu flašku. Každý dal tady trošku drobných, a včetně Františka. A když došlo na Jana Kaca, tak ten jediný zaplatit nemohl. Ale ne kvůli tomu, že by peníze neměl, pa právě naopak. Jan totiž udělal osudovou chybu. Vytáhl peněženku ze zadní kapsy svých kalhot a všem ukázal, že nemá drobné, že jeho nejmenší bankovky, které má, jsou pětistovky, což v roce 79 je spousta, spousta peněz. Měl opravdu naditou peněženku jenom velkými penězmi a tak se omluvil, že nebude moct se na to složit. Všichni ostatní to chápali, ale jediný František tak zbystřil a ptal se ho, proč má tolik peněz u sebe. A Jan mu sdělil, že musí koupit nějaký stavební materiál, proto má u sebe asi 7 000 korun československých. Takže se všichni na to složili, začali popíjet a i František si dal trošku vodky, což právě bylo trošku netradiční a myslím si, že to byl trošičku i takový ten smrtící koktejl v této chvíli. Ostatní se vydali pracovat dál. František samozřejmě také, stejně jako Jan, ale Františkovi pořád hlodalo v hlavě, že Jan má spoustu peněz a jak by se k ním mohl co nejjednodušeji dostat. Musím dodat, že neměl v plánu Jana zabít. Tvrdil to i později při vyslýchání a zrovna tohle tomu i docela věřím. Jeho plán, který se mu v hlavě vykulil, byl následovný. Vzít z převlékárny sekeru, která tam byla, protože tam měli malou pec, aby se tam mohli zatápět a bylo tam dostatečně teplo, vezme tu sekeru, tou sekerou zaútočí na Jána, až půjde domů z družstva, ale jenom ho omráčí, okrade a uteče pryč a ty peníze použije. Že jeho původní plán nezahrnoval vraždu jako takovou, jenom loupež a omráčení. František si tedy tohleto vymyslel a říkal si, že to je dobrý nápad, šel dokonce i za svým kolegou a nabídl mu, že si s ním vymění směnu za odpolední, aby byl právě v práci pokud možno déle než Jan a viděl, kdy odchází z toho družstva pryč. Kolega souhlasil, byl rád, že večer nemusí být v práci a František si tedy šel místo něho sednout na vrátnici a čekal, až všichni odejdou. Prvně odešly ženy, potom odešly ostatní a jeden z posledních tak odcházel samotný Ján Kaco. František se s ním rozloučil, že se uvidí tedy druhý den a dělal jakože nic. Jakmile viděl, že Ján odchází, tak si chviličku počkal a poté vyrazil přesně podle plánu do převlékárny pro sekeru. Jan byl asi 150 metrů od cedule obce, byl opravdu velice blízko, už byl skoro doma, kdy ho František dohnal, doběhl k němu a ostrou stranou sekery ho udeřil jednou do hlavy. Zajímavé, že zvolil tu ostrou část, když uvedl, že chce ho jenom omráčit, ale dobře. Stalo se teoreticky to, co si myslel, byť ne úplně na 100%, protože Ján Kaco nepadl na zem, nebyl na místě mrtev, byl opravdu jenom omráčen, ale ne natolik, aby upadl do bezvědomí, tak jak si to František plánoval. Nicméně chytl se za hlavu, vykřikl bolestí a v panice se rozutekl ještě rychleji do té obce. Začal samozřejmě křičet o pomoc. František zpanikařil v tuhle chvíli, rozběhl se po něm, sekeru pořád v ruce, doběhl ho, začali se chvíli prostě rvát a v tu chvíli s největší pravděpodobností Ján řekl větu, která spečetila jeho osud, protože přímo oslovil Františka jménem a zeptal se ho, co to dělá, proč na něj útočí. František později uvedl, že v tu chvíli si uvědomil, že
Pokud nechá Jána naživu, tak ho Ján může udat za to, že ho nějakým způsobem napadla, třeba že ho chtěl zabít a měl by další problémy. Takže v tu chvíli, v ten moment se rozhodl, že se musí Jána zbavit. Začal se tedy s ním prát, začal ho bít tentokrát tupou stranou sekery do oblasti hlavy tak dlouho, dokud Ján neležel na zemi, nehýbal se, nevykazoval žádné známky života. Bylo to opravdu na louce, kousek před tou obcí, kousek od domova samotného Jána. František prohledal kabát Jána, prohledal mu kapsy, v kabátu našel plastové pouzdro s doklady, které zahodil, protože mu bylo úplně k ničemu. Potom otočil tělo tak, aby se dostal do té zadní kapsy, protože moc dobře věděl, kde ty peníze má. Našel peníženku s penězmi, ukradl peníženku i s penězmi a běžel zpátky do družstva. Tam z peněženky peníze vyndal, peníženku spálil v peci v té převlíkárně, sekeru vrátil na místo, upřímně ani se neobtěžoval z ní otřít krev, což byla taková osudová chyba poměrně. A vrátil se zpátky a svou službu v práci dokončil. V peněžence tedy našel těch slibovaných 7 000 korun československých, 1 200 z toho utratil, podle všeho zaplatil své různé malé dluhy, které měl, což bylo těm věřitelům trošičku takové zvláštní, že ze dne na den najednou František přišel k penězům, i přesto, že jim předtím tvrdil, že zrovna žádnou hotovost u sebe nemá. Takže těch 1 200 utratil a zbytek si schoval doma pod postel. Samozřejmě manželka Jána začala být velmi netrpělivá druhý den ráno, když se její manžel z práce nevrátil. Tedy vydala se směrem k družstvu, aby zjistila, co se děje, například co se stalo na družstvě, že tam musel její manžel zůstat déle. Shodou náhod potkala po cestě Františka Téglera a zeptala se ho, jestli neví, kde Ján je a proč zůstal v práci déle. A on jí jenom tak jakoby brblavým způsobem odpověděl, co je mi potom, a šel pryč, nechtěl se s ním vůbec bavit. Manželka byla taková trošku překvapená, protože její manžel byl jeden z mála lidí, kteří se k Františkovi chovali dobře, takže jí přišlo takové zvláštní, že jí tak moc odbil. Nicméně pokračovala dál do družstva a začala se ptát kolegů svého manžela, jestli ho neviděli, a všichni potvrdili, že Jan normálně včera odešel večer po skončení služby a vydal se směrem domů, takže není důvod, aby byl v práci, a samozřejmě, že v práci nebyl. Tedy manželka začala ještě více panikařit, logicky, a zburcovala své příbuzné a vydali se hledat po okolí, kde by se mohl její manžel nacházet. Vzhledem k tomu, že ta vzdálenost mezi tím družstvem a obcí nebyla zas tak úplně velká, tak i ten prostor, který mohli prohledávat, nebyl tak velký, takže mě úplně nepřekvapilo, že netrvalo zas tak dlouho a našli za prvně čepici Jána, která mu upadla i hned po tom prvním útoku od Františka. Kousek od toho našli jeho tašku, která mu spadla, když se na ní vrhnul František po druhé a začali se prát. A bohužel kousek od potoka pod takým menším kopcem, protože když spolu bojovali s Františkem, tak se skutáleli kousek k potoku, tak našli i tělo Jána, takové trošku zaklíněného mezi stromy. Hned na první pohled bohužel bylo vidět, že Ján je po smrti. Na hlavě v oblasti tady jakby čela, tak měl poměrně velká, rozsáhlá zranění, která už na první pohled vypadala od nějakého tupého předmětu, což byla právě ta tupá část sekery. Ty zavolali policii, kteří začali vyšetřovat místo činu, celé okolí a samozřejmě potenciální pachatele. A stejně tak, jako před 11 lety, František byl asi úplně první na nejvyšším stupínku mezi potenciálními pachateli, takže si s ním policie šla opět promluvit. A stejně jako před 11 lety, i tentokrát František moc dlouho nezapíral, řekla bych možná, že nezapíral vůbec, přiznal se k tomu, že Jána zabil, že jeho motivem byla tedy loupež, že chtěl přijít k těm penězům. A jak jsem zmínila, při výpovědi uvedl, že jeho původní plán nebyl Jána zabít, ale že ho chtěl jen omráčit. A že by ho dokonce možná nezabil i přesto, že ho neumráčil úplně poprvé, ale když si právě uvědomil, že ho Ján identifikoval a že by ho mohl udat, pak se teprve rozhodl, že ho zabije.
Zbylé peníze našli u Františka doma při domovní prohlídce. Vycházelo to právě, když se odečetly ty dluhy, které si zaplatil, takže všechny peníze byly identifikovány. Sekera byla nalezena prakticky vedle té pece a ještě byla zakrvavená, takže bylo potvrzeno při testování, že se jednalo o krev skupiny B, která odpovídala krevní skupině Jána. A stejná krev stejné skupiny byla také nalezená na oblečení Téglera. Takže i přesto, že teda on samozřejmě nezapíral, takže měli jeho doznání, tak i ty stopy, které byly nalezeny na místě a na něm, tak všechny spojovaly Téglera s tímto útokem a s touto vraždou. Ján Kaco tak zemřel na rozsáhlá poškození mozku, na selhání životu důležitých center v mozku. Všechno to bylo následkem těch velmi silných úderů do oblasti hlavy, měl proraženou lebku. Uvraženou zbraní byla tedy sekera, která byla i policií zevidována. Znalci o Františkovi Téglerovi konstatovali, že je to člověk, který má abnormální osobnost, což mě trošičku pobavilo. To je celkem jasné, když někoho zabijete, tak musíte být trošičku abnormální. Co mě nicméně překvapilo, bylo konstatování od znalců, že se nejedná o psychopatickou osobnost, byť má nevyvinutou základní orientaci v těch mezilidských vztazích a úplně nechápe společenské hodnoty a to, co je už za hranou a co je ještě v pořádku. Intelektuálně se František Tegler pohybuje někde na úrovni takzvané subnormy, což není ani jakoby retardace, či jak se tomu dříve říkalo debilita, a ani není to průměrná inteligence, ale existuje taková malá úzká skupina velmi nebezpečných jedinců, kteří si sice moc dobře uvědomují, co dělají, takže jsou zodpovědní za své činy, ale právě ty určité rozlišovací schopnosti jsou natolik jakoby zmenšené nebo nevyvinuté, že právě u nich může dojít takovýmhle jakoby výbuchům třeba agresivity, což přesně odpovídá tomu, co se stalo jak v těch 16-17 letech, kdy tedy najednou na něho přišel prostě vzrušení, základní pud sexuální a František nevěděl, jak ho má potlačit. A tady základní pud závist, dalo by se to teoreticky říct, vidí na toho, že by mohl vyřešit své finanční problémy velmi jednoduše. Zase, místo toho, aby si uvědomil, to je ale blbost, přece nemůžu udělat, peníze mi nepatří a stejně z toho budu mít víc problémů, než aby mi to pomohlo. Opět tohle to nefungovalo a rozhodl se prostě jít po tom, co ho první napadlo. Jak i vyplývá z toho, co jsem řekla, rozhodně se nejedná o člověka, který by byl nesvéprávný a moc dobře si je vědom svých činů a následků svých činů, takže může být odsouzen jako každý normální člověk. Vzhledem k okolnostem, že Tegler už v minulosti udělal něco velmi podobného, tak bylo i odborníky zhodnoceno, že nějaká možná resocializace už není úplně možná, že dlouhodobý pobyt ve vězení by mu vůbec nijak nepřidal a vůbec by nepomohl a přiklonili se k tomu návrhu k trestu smrti. Krajský soud tedy odsoudil Františka Téglera k trestu smrti oběšením a tak se i stalo. 25. září v roce 1980 byl v Bratislavě František Tégler popraven. Takže tohle bylo všechno, co jsem pro vás dnes měla připraveného. Já doufám, že se vám kauza líbila. Pokud ano, nezapomeňte dát videu like. Pokud ještě nejste pravidelnými odběrateli, zaujala jsem vás natolik, že byste chtěli podpořit můj podcast a můj kanál. Budu moc ráda, když se stanete pravidelným odběratelem. Stačí kliknout na malé červené tlačítko pod videem. Já se na vás budu těšit u dalšího videa příští týden. Mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a zatím ahoj!